No, měl bych dotaz. Máme tady od Ravaku tento sprchovací kout, který vypadá, že je pěkně namontovan. Jako tady je po celé délce ta lišta v pohodě. Jo. Tady sice nevím, jak to tam je zatěsněné, tady zatím. Tady je takový kousíček vystředěný. Jo. To všechno chodí pěkně. Tady je to zasilikonované, celý ten spodek. Jo. Tady je taková šutvírka malá, nevím, jestli tady tím, ale asi ne. No. Tak z druhé strany, tady máme sucho teďka, v tom rohu, jo. To je ten 170 cm sprchovací kout. No, a když tady pustím sprchu, pustím tam na den, tady to rohu, je to v klidu. Tady je no. Ale jak je to trochu, je to taky. To tam tady jako dlouho. Takhle. Tady má ta pračka, tady pračku nemůžu dát, protože tady se teče voda a nemá zastoupit. Tady na tu stěnu, vidíte, jako kaluž jde. Kaluž vody. No. Tak bych se chtěl zeptat, kde firma, která mi to montovala, udělala chybu.